to v děčínským pekle. K tomu rozhovoru jsme si pozvali Radima Vacka, děčínského odchovance. Radíme zhodnout dnešní zápas. Tak dnešní zápas jsme prvních 5 minut hráli vlažně, to tempo jsme tam neměli, potom se to zvedlo a přehrávali jsme vlastně celou třetinu a druhou třetinu to samý, měli jsme šance, které neproměňujeme, musíme ho na tom zapracovat a ve třetině tam byly zase šance a bylo vidět, že malinko, oni měli bruslivější mužstvo, takže to bylo znát. A ten gol na konci, tak bylo přečíslení, no, využil šanci. Na děčínském ledě se zatím trápíte, ze 3 zápasů máte 1 vítězství, 1 remízu a 1 pro porážku. Na čem by se mělo zapracovat? Ten trápení trošku s golama? Tak mělo by se, hlavně jsou to první zápasy, takže asi ta nervozita tam bude. A na to bude lepší zapracovat. Pracujeme furt na tréninku, bruslíme, střílíme, no, tak... Pracuješ tady jako jeden z mála hráčů s děčínskou mládeží, jak se ti s ní pracuje? Tak trénuju přípravku, chodím tam vlastně středy soboty, občas středy nemůžu a s dětma je to sranda, oni jsou neomalený a padají tam a už jako by se známe, takže je tam s nima sranda. Jsou tam i šikovní kluci, kteří si myslím, že budou pak patřit k oporám. A tu práci s tou mládeží, jak to skloubíš dohromady, když chodíš ještě na vysokou školu, jsi student vysoké školy? Studuju v Ústí, tělocvik a právě můžu chodit trénovat jenom přípravku, protože mám každý den školu až do večera, do 6, do 5:30. Nejde to skloubit, pak jenom přípravka. Takže málo času. Málo času. Musím se rozhovor, radíme, ať se daří v sezóně. Děkuji. To děčínský pekle!